Dobrý den, vítám vás v Regionálním muzeu v Teplicích, které soustředí na 500 000 sbírkových předmětů. Mezi nimi hraje významnou roli umělecká historie, jejíž bohaté fondy zahají až k počátkům otevření muzea v roce 1897. Při zpracovávání těchto fondů je pozornost věnována i sběratelům umění, kteří hráli významnou roli v části kulturní historie města Teplic. V meziválečném období minulého století se muzeu podařilo získat několik významných sbírek a v roce 1976 obohatilo muzeum sbírky také kolekcí významného sběratele ex libris Karla Pavelky. Sbírka mapuje vývoj československého ex libris mezi lety 1900 až 1975 a v celé té kolekci hraje prim soubor ex libris fenoménu solitéru české kultury Josefa Váchala, který má významnou roli i v kontextu středoevropského umění. Josef Váchal, malíř, grafik, vynálezce, spisovatel, básník, svérázný filozof a okultista, výtvarný teoretik, fotograf a typograf, patří k zakladatelům tradice vysoké umělecké úrovně českého ex libris. Podle svého vyjádření vytvořil na 650 rytých a kreslených knižních značek, spojených s více než 200 objednavateli. Teplický v institucích ojedinělý soubor je v podstatě ucelená ukázka Váchalových rytých ex libris z let 1907 až 1952. Odkazuje rovněž na ranou Váchalovu tvorbu, spojenou nejen s českým, ale také s německým prostředím. V roce 1913 vydal v Hamburku nakladatel Viktor Singer sérii Váchalových zřevorytů a rozšířil tak počet německých odběratelů. Váchalova ex libris se pak začala objevovat v německých aukcích a jeho jméno následně i v mezinárodních lexikonech. Zajímavostí jistě je, že velká část ex libris určených pro německé odběratele zobrazovala erotické scény. Odvážný byl Josef Váchal také po formální stránce. Opustil tradiční rozměry ex libris, inovoval i vymýšlel grafické techniky a v dřevorytu dosáhl naprosté dokonalosti. Jeho ex libris jsou v podstatě volné grafické listy. Odrážely vlivy různých uměleckých směrů, ale jsou vždy osobité, svérázné a nezaměnitelné.